Zdravím vás, přátelé. To je krátké video na kanálu služby In His Love Ministries. Stojím tady u nás v Gloucesteru před anglikánskou katedrálou a chystám se jít dovnitř, abych vám něco ukázal. Abyste viděli, jaký je obrovský duchovní a morální úpadek uvnitř oficiálních protestantských denominací. Takže pojďme společně dovnitř, podívejme se na to, co se tam děje. To, co vidíte tady za mnou, tak toto je magický kruh, okultní kruh, New Age kruh, čarodějnický kruh, hinduistický kruh, nazvěte to, jak chcete, já tomu dokonce klidně dám název satanistický kruh. A kde se nacházím? Nacházím se v anglikánské katedrále, což by měla být protestantská katedrála, u nás ve městě Gloucester. A oni sem jednou za rok vždycky přinesou tento kruh. A já ještě vám půjdu přeložit něco ohledně toho, co oni říkají o tom kruhu a ukážu vám i nějaké obrázky. Takže pojďte teďka se mnou dál a já vám ukážu víc. Takže oni tady tento magický kruh představují jako labyrint, což je velmi chytré, velmi rafinované, ale je to v podstatě podvod. A je zajímavé, co tady ohledně toho říkají. Říkají tady, že to může být použito pro meditaci a modlitbu. A my jsme tady dokonce viděli ženu od někač z Asie, jak tady chodila tím kruhem a když došla do středu, tak v podstatě meditovala. A podívejte se schválně na obrázky, které tady používají. Vidíte, tento prostřední obrázek je vyloženě vzatý z hinduismu, který se používá při meditaci. A všimněte si, co oni tady říkají. Uvolnění, přijetí, návrat. A oni tady doslova říkají, když přicházíte do kruhu, tak vcházíte do centra, jdete směrem k centru a uvolňujete své strachy, starosti a soužení. Poté v centru kruhu meditujete, mají tady i modlitbu. A poté, když odcházíte, tak vlastně jste zanechali všechny své problémy uvnitř kruhu. Oni tady říkají, najděte sami sebe, tady deepest, hlubokého sebe a focus your thoughts and feelings a buďte potichu a buďte prostě zaměřeni na své myšlenky a pocity. Všimněte si, že se tady nikde nemluví o Pánu Ježíši Kristu. Nikde se tady nemluví o tom, že k němu máme přicházet, na něj máme uvrhnout své strachy a soužení. Oni tady mluví o tom, že máte tady projít kruhem a uprostřed kruhu se zastavit a meditovat. A toto je tady uprostřed protestantské katedrály. Vidíte, lidé tady chodí, prochází, soustředí se a meditují. Takže udělejte si svůj vlastní obrázek na to, co se děje dnes uprostřed ustanovených institucionálních církví. Jestli jim vůbec ještě můžeme říkat církve. Oni totálně odpadli od biblické pravdy a vedou lid k meditaci, k hinduismu, k buddhismu, k satanismu, ale nevedou je k Ježíši Kristu. Přátelé, moje varování v tomto čase, vidět z nevěstky, hledejte Ježíše, vydejte svůj život Ježíši, protože to, co se děje uprostřed těchto protestantských církví a denominací, je duchovní odpadnutí od biblické víry a Boží slovo nás před tímto varuje. Toto je jeden z velkých důkazů toho, že žijeme v posledních časech. Otevřete svoje oči tomu, co se opravdu děje. Jediná naděje v Ježíši Kristu. Utíkejte k Ježíši Kristu, utíkejte k Bibli, k Božímu slovu a naopak utíkejte od všech takovýchhle čarodějnických, hinduistických věcí, které vás vedou akorát od té pravé víry v Pána Ježíše. Pán Ježíš přichází, je na čase dát si svůj život do pořádku. Maranata.